Ateliér Green and White inženýra Jiřího Barocha je ateliérem zahradní a krajinářské architektury a designu. Hezký den, Jiří. Dobrý den. Jiří, můžete nám představit váš ateliér, vaši firmu? Ano, tak my jsme ateliér zahradní a krajinářské architektury. Navrhujeme zelení vlastně všech měřítek, a to od malých středních rodinných zahrad přes sadové úpravy firemních areálů až po zeleň veřejnou a drobné úpravy v krajině. Čím se zabýváte? Zajišťujeme kompletní projektovou dokumentaci, včetně realistického 3D řešení, dále potom autorský dozor na realizaci zahrad a jako takové specifikum nabízíme návrhy zahrad podle čínského učení Feng Shui. Tam v podstatě se zabýváme takovými těmi základními principy Feng Shui, kterými jsou vlastně proudění pozitivní energie v zahradě, dále umístění nebeských zvířat a jejich symbolická funkce, dále potom symbolické využití pěti prvků v zahradě a pak takové to zrcadlo života, pakua, co jsou takové ty životní sféry, které lze vlastně v rámci toho zahradního prostoru určitým způsobem aktivizovat. Z našich dalších věcí, kterými se zabýváme, například návrhy, grafické návrhy tiskovin pro různé příležitosti, to jsou například různé svatební promoční oznámení, různé propagační materiály, ať už velkoformátové nebo různé letáky, dále potom vizitky a další tiskoviny, čili i vlastně tyto grafické návrhy my děláme. A co se týče vlastně těch našich navrhovaných projektů, tak dále vlastně nabízíme i následnou realizaci a údržbu, a to vlastně prostřednictvím spolehlivého prověřeného obchodního partnera, kterým je pan Dominik Suchý se Sečeme Posečeme. Proč bych se měl obrátit právě na vás? Tak my předně při našem navrhování využíváme vyspělé a kvalitní grafické softwary, takže to je pro toho klienta takové důležité, že on vlastně vidí v tom 3D ten prostor tak, jak bude potom vypadat v reálu. Takže to je takový jakoby nejdůležitější bod. Dále, každá ta zakázka, ke každé zakázce přistupujeme individuálně. Jo? Každá zakázka je pro nás výzvou, nerozlišujeme tu úroveň nebo tu kvalitu přístupu, ať jestli je to malá nebo velká zahrada, prostě ke každé té zakázce přistupujeme stejně, prostě každá zakázka pro nás výzvou. Nekompromisně se zaměřujeme na kvalitu, exaktnost a úplnost dodaných podkladů, čili aby ten projekt, ta projektová dokumentace byla plnohodnotným podkladem pro následnou realizaci, ať už klient vlastně využije k realizaci naší nebo kolegu, partnerskou firmu, nebo si to bude realizovat své pomocí. Dále jsme striktní v dodržování všech smluvených termínů, aby opravdu ty schůzky probíhaly tak v danou dobu, v daný moment, jak mají probíhat. A dále je důležité, že naše cenová politika je solidní, průhledná a srozumitelná. Kde získám bližší informace? Tak kontaktovat nás můžete prostřednictvím webových stránek, to je www.atelier-gv.cz, dále prostřednictvím mailu a telefonu, a osobně nás můžete navštívit v naší projekční kanceláři na adrese Stanislava Opota 1434 Kladno Švermov, kde můžete vidět ukázky našich projektů, ukázky návrhů, našich grafických návrhů a dále i ukázky různých materiálů, které se používají právě při té realizaci, čili nějaké drobné kamenivo, kačírky, kamenné materiály, kůru a i různé obrázkové katalogy rostlin, čili v podstatě všechno, co je potřeba potom pro doladění toho projektu do nejmenšího detailu. Jiří, děkuji za rozhovor a ať se daří. Děkuji vám. Inženýr Dominik Suchý, údržba zeleně. Hezký den, Dominiku. Dobrý den. Můžete nám představit vaši společnost? Ano, jsme společnost se 7letou praxí na českém trhu a zabýváme se vlastně realizací a následnou údržbou zahrad a dále sadovými úpravami firemních areálů a veřejnou zelení, hlavně parku. Takže vlastně kompletní servis. Přesně tak, kompletní servis. V současné době se nacházíme v oblasti Kladna, dále také Prahy a nově jsme otevřeli i pobočku v Plzni. Dominiku, řekněte mi několik důvodů, proč bych se měl obrátit právě na vás, když budu chtít zrealizovat nějakou zahradu třeba. Tak, těch důvodů je několik a je to jeden z těch hlavních důvodů je, že používáme moderní a vyspělé technologie a hlavně stroje. Máme kvalitně prověřený a proškolený personál, dále je to transparentní cenová politika,
která si myslím, že je velice průhledná a srozumitelná pro toho klienta. Máme rozpoložkovaný systém, kde vlastně ten klient vidí, za co vlastně ty peníze utrácí. Jaké služby nabízíte? Tak, ta základní služba je vlastně projektování zahrad prostřednictvím našeho prověřeného spolehlivého partnera ateliéru Green and White a dále je to následná realizace. Ta realizace většinou probíhá tak, že se začne terénníma úpravama, buď hrubýma nebo potom jemnýma a následná výsadba rostlin, až vlastně finále je sázení trávníku anebo pokládání trávníkového koberce. To znamená, že i po té fázi realizace jste schopni se mi starat i o údržbu třeba soukromé zahrady nebo nějakého veřejného prostoru? Ano, přesně tak. Provádíme údržbu vlastně jak na jaře, tak na podzim, ale někteří rodinní domy chtějí i v průběhu celého roku. To znamená, jsme schopni od sekání trávy po třeba jarní a podzimní vertikutaci, hnojení trávníku, ošetření vlastně keřů a stromů, ale jsme schopni vlastně i kácet stromy, to bych chtěl zdůraznit, provádíme teda jak rizikové, tak klasické kácení. Kde mohu získat bližší informace? Bližší informace naleznete na našich webových stránkách, na e-mailu, popřípadě na našem telefonním čísle. Také vám děkuji za rozhovor a také vám přeji, ať se daří. Děkuji a nashledanou.